Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u 65. dílu z naší velké série Air Dogfights z hry War Thunder. Je to třetí série, která odstartovala teprve teďka nedávno. No a my budeme pokračovat dál v našem seriálu o úzké skupině letounů. Dalším letounem, který ve vývojové řadě následoval po tom minulém dílu, u 64. dílu, pokud jste sledovali, byl to LAK 3, přesně jsme skončili verzi sérií 66, ale samozřejmě LAKů 3 sérií bylo daleko mnohonásobně víc, ale vlastně ve hře mají poslední vlastně model série 66. Navazující sériovou výrobou nebo sériovým strojem dalším je ten další letoun a tím je samozřejmě Lavočkin LA-5. Tenhle ten stroj se samozřejmě od LAKů 3 tak nějak během bitvy vám ještě řeknu i takový ty přední rozdíly mezi Lavočkou a LAKem. Tak vlastně se podstatně změnil samozřejmě. V konstruktéři si museli dát samozřejmě práci s tím, aby ty změny, které měly být podle nějakého požadavku ruského letectva nebo obecně prostě ruského obrany, tak chtěli, nebo ministerstva války, těžko říct, jak to mám jinak nazvat, tak samozřejmě vývoj začal, co se týká vývoje, tak díky úspěchu LAK 3 M82, což byl vlastně původní název, ještě než byl oficiální název LA-5, nebo Lavočkin LA-5, tak původní název vlastně nějakého prototypu bylo LAK-3 M82. Bylo nařízeno okamžité zahájení výroby nového modelu s cílovými termíny dodávek v červnu až červenci 42. Většina dobových dokumentů nový typ označuje jako LAK-5, některé i LAK-G-5, což nebylo nikdy oficiálně vysvětleno. Protože se letoun vyráběl i v závodě číslo 31, kde pracoval Gurbunov, došlo zřejmě i k určité formě spolupráce mezi týmy Lavočkina a Gurbunova. Prvních 10 exemplářů LAK 5 bylo dokončeno během června a všechny se i hned podrobili operačním zkouškám a vylepšovacím programům. Požadavky na rychlost dodávek a vyrábené počty zajistili přejímku nových strojů bojovými útvary již během léta 42. Veškeré závady jako vibrace kanonů při střelbě nebo úniky oleje z motoru či obtížný přístup do kokpitu nebo do kabiny a příliš velké síly na řídící páce byly postupně odstraňovány nebo alespoň zmírňovány. Od srpna 42 byl každý třetí kus vybavován rádiem RSI-4 a radiokompasem RPK-10. V září 1942 dali úřady letounu definitivní označení LA-5. Co se týká nějakého obecné charakteristiky, tak vlastně Lavočka 5 byla sovětský jednomotorový stíhací letoun masově vyráběný během druhé světové války. Tento typ byl následníkem vývojové řady letadel LAK 3 a stal se jedním z nejlepších sovětských stíhacích strojů nasazených v konfliktu. Takže byl vyráběný v závodu 21, 31, 99 až A381. Jinak závod číslo 21 Gorky byl vlastně. Závod číslo 31 je Tbilisi, teda pardon. Závod číslo 99 Ulan-Ude a 381. je v Moskvě. Konstruktorská skupina to byla Lavočkinova.
Šéf konstruktor byl samozřejmě Semjon Lavočkin. První let uskutečněn roku 1942 v březnu a vyřazen roku 1950. Vyrobeno přibližně 10 600 kusů. No a vzhledem k tomu, že o vzniku tohoto stroje tady spoustu textu a to bychom tady byli asi hodně dlouho, tak si myslím, že bych během první bitvy nebo první v, vlastně ano, během začátku první bitvy bychom si mohli říct tak nějaký plus minus přední rozdíly mezi lagem 3 a lavočkou 5. Takže první bitva zahájíme na s lavočkou 5, BR-ko 3.0 v, vlastně v ruském technologickém stromě je na je zhruba tady poměrně řekl bych na konci, dá se říci, druhé úrovně, protože tady potom už nic není. Navazuje potom samozřejmě na ní i vývojová řada La5F a samozřejmě dokonce i La5FN. Ale o tom samozřejmě až zase v příštích pokračováních. Tento letoun je na úrovni 2. Koukám, že tu minulou bitvu, co jsem to zkoušel ještě před natáčením, tak jsme vyhráli. Bohužel mě padlo připojení, takže jsem raději musel počkat, než se to trochu srovná. Měl jsem hrozně vysoký ping, nebo PL-ko, pakety ztracený, hodně ztracených paketů, takže prostě špatný připojení. Takže první bitvu si dáme dnešního dílu. Já doufám, že je tady, je pravda, že je tady 10 000 bitev, což tady málo kdy bývala. A 156 000 uživatelů, takže hráčů. Takže je to poměrně dost, takže uvidíme. A na to koukám. Hodilo hned do bitvy. Skalnaté pilíře. Což je, řekl bych, nová mapa. A co jsem se tak dozvěděl, tak je to jedna z těch častěji používaných. Dáme si standardní vzor kvůli prostředí, protože je to v letním období do kanonu trasovací munici, protože jsem přišel na to, že tato tenhle ten typ munice je poměrně účinný. Má to sice v pásu nábojů, myslím, 4 náboje jenom stejného typu, ale přesto jsem přišel na to třeba u Jaku trojky, že když jsem tam právě dal tady tu trasovací munici, takže to strašně trhalo, jakože prostě účinná ta munice byla. Takže vidím, že tady těch pábitelů s proměnutím lavoček je víc, takže nepoletíme sami. A vzhledem tomu, že to stoupání chvilku potrvá, tak abychom se zase příliš, jak to říct, zase nečekali při tom stoupání, zase aby jste se nemuseli jenom koukat na to stoupání, tak si povíme něco málo, jak už jsem říkal na začátku. Hlavní rozdíly mezi lagem 3 a pochopitelně i lavočkou 5. Když se na ní podíváme takhle z horního pohledu, tak vy, kteří tak nějak víte, jak vypadá vlastně tady z horního pohledu, nebo si představíte LAK 3, tak určitě vám tak nějak dojde, jaký vlastně rozdíl je patrný už hned na pohled mezi LAKem 3, čili tím myslím teďka třeba příklad tou poslední sérii 66, kterou máme ve hře, tak rozdíl je tam velice patrný vzhledem tomu, že vlastně lagy používají kapalinou chlazený motory, což je vlastně řadové motory typu Klimov VK105 PF, zatímco lavočka samozřejmě nemá řadový motor, ale hvězdicový, nebo spíš dvouhvězdicový,
V tomhle případě je to dvouhvězdicový motor od výrobce Schwerzhoff M82. Tenhle ten motor samozřejmě byl vyráběný i v několika modifikacích, ale o tom samozřejmě až to bude prostě aktuální téma. Hlavní vlastně tím rozdílem, jeden z těch prvních, který by si normální nějakým způsobem letecký nadšenec právě všiml u Lagu 3, je právě motor, nebo pohonná jednotka, když to řekneme takhle. Což vlastně u Lagu je to ten Klimov VK105PF, zatímco u Labočky je to Schwerzhoff M82, ale hvězdicový, nikoli řadový. Hvězdicový je teda samozřejmě chlazený vzduchem. Co se týká samozřejmě změn, změny jsou patrné i na křídlech, ty křídla byly zkrácený. Co si tak pamatuju, co jsem četl vlastně o tom vzniku, a Labočce vlastně byly přidány hydraulické náběhy těch křídel. To možná uvidíte potom v boji, že se ty náběhy těch křídel budou vytahovat a zatahovat podle vlastně nějakých, podle zatáček, podle vlastně hrubosti zatáčky. Takže to byly jedny z prvních změn. Pochopitelně mám takový dojem, že i kabina prodělala nějakou změnu, pochopitelně, protože tam byl přidaný, mám takový dojem, to zařízení, který uspůsobuje vlastně kokpit pro vyšší vejšku letovou, přetlakovou kabinu. Mám dojem, že Lagy přetlakové kabiny myslím neměly. Takže to bylo, to je další jeden z takových změn. A další samozřejmě změnou je ten chladič, který u Lagu 3 bývá na náběžných hranách křídla, jako u kořenů křídel, u náběžné hrany kořené křídla, tak se přesunul pod motor u Lavočky. No, vidím, že se boje přesunuly dolů. Tady máme potéze, tak nepřátel je celkem dolů pod náma dost, takže zkusíme tadyhle toho potéze. Už by toho necháme bej, ten bude rád, no, já si myslím, že ten skončí. Tak, máme jeden sestřel. Jinak samozřejmě u Lavočky pětky si dávajte po bacha na rychlost. Je pravda, že určitý stupeň rychlosti ta Lavočka snese docela, i řekl, ale ne to zase přehánět, protože Lavočka při nějaké opravdu extrémní rychlosti už potom přestane poslouchat výškovka. To schválně vám to ukážu, že máme 700 a teoreticky, no a už při 700 už při 700 kilometrech v hodině už prostě se zdá, že to tuhne, jo. Takže máme tady, aha, ten nám to, ta lavička nám to, aha, korzár, TDčkovej. Dáme, má to samozřejmě bojové klapky, takže dáme bojové klapky a zkusíme se zasoubojařit. A klapky to chce zasunout. Hou! Tak tohle bylo, tohle viděli jste sami, že ta munice jako
že opravdu tak, jdeme se tamhle po a tamhle Wildcat, ten je docela nebezpečný, když si nedáte pozor. A Wildcat, počkej. Wildcat je docela pomalej letoun, tam je akorát je potřeba si dát pozor na to, že Wildcat je zase sice pomalej, ale zase naopak poměrně dost hbitej. Takže pokud je, pokud v něm sedí jako hráč, který aspoň trošku přemýšlí. Tak asistenci to nevadí, no, tak se nedá nic dělat. Si ještě vezmeme nějaký pozemáčky, máme ještě nějaký náboje do kanonu. Do tanku to asi to je zbytečný, mám takový pocit. Aha, tak tato munice tankům nic nedělá. Aaaa, Junkers. Ty krásu. No. Mě chcete jako říct, že si tady se mnou bude hrát jako tato, jo. To zkoušel, no tak samozřejmě nemohl jsem. Nemohl jsem mu ukázat, že dělá velkou chybu. Máme 5 minut paliva. Přemýšlím, jestli bychom neskusili tamhle na tu H8K. Máme ještě 150 nábojů do té kanonu, takže máme nějaký 3 sestřely, dámy a pánové, 3 sestřely. Aha, ty kráso. No, tak měli bychom ty vole. To je jako fakt. Tak počkat, tak tohle ne, teda, jo, on hoří. Čtyři se střely, výborně. Tak tohle bylo hezký. No. Jo, ona, ty kráso, to si děláš prdel. No. Máme tady, tak tentokrát bych mohl se pokusit o esíčko, protože máme 4 sestřely. Počkej, kolik máme, no, poslední hráč. Když ho sestřelím, když se mi podaří ho sestřelit, tak bychom měli mít ESO a budu ho mít, měl bych ESO přímo ve videu. Protože už se mi teď podařily 2 ESA, ne po sobě, ale poměrně krátkým. Poměrně krátké. Poměrně krátkým sletu. Já nevím, týdne, teď nevím, možná týdne 10 dnů. Takhle často u mě
takovýhle výsledek nebývá, takže... Máme 3 minuty paliva, 90 nábojů. Stíhačky tu už nejsou, to znamená ten poslední teoreticky, podíváme se 12 minut do konce, by jsme měli být schopni vlastně toho posledního data dát a zkusit si této esíčko. Ale jak říkám, nechci mluvit jako dopředu, ale bylo by to fajn do videa, kdyby se mi to ESO povedlo. Přece jenom bitvy, které jsem dělal s Labočkou před tím, kdy jsem se snažil tady ten... Ajajaj, tak to je... Tady tenhle ten poslední hráč, to je vlastně ten Buffalo, švédský Buffalo. Což bude asi celkem problém, protože Buffalo má, myslím, že 2 dvanáctky, nebo 4 dvanáctky, teď nevím. A hlavně taky především je to obratný jako svině s prominutím. Jo, je to... Je to... Na tady tento letoun bude asi dobrý zaútočit na rychlosti. Máme se, kolik tady ten hráč má. Co to za level? Level 30. Máme se, je to tankista hlavně především, takže to je dobrý si vždycky zjistit. On si teď vyplácá munici, takže uvidíme, zkusíme nějaký, zkusíme typický boom and zoom, zkusíme si prostě na něj nastoupat a nechodit teda na čelo, protože ty 4 dvanáctky jsou stejně nebezpečný jako ty naše 2 dvacítky. Takže bylo by to škoda umřít se 4 se střelama a vlastně pokazit tím týmu možnost vyhrát. I když tak. Je to samozřejmě hráč začátečník, takže je to tady takový... Teď si musím dávat na něho velký pozor, protože je to Buffalo, který je. Asi ho vytáhneme, protože on samozřejmě nemá takový výkon motorů, aby zvládnul vlastně ten manévr a se teď padne té, ale teď jsem dělal spíš chybu já, protože jsem měl a máme tu ESO, přátelé, máme tu ESO přímo ve videu, máme tu ESíčko, tak to už se mi dlouho nestalo, teda to už se mi dlouho opravdu nestalo, máme tu ESO. Jednu asistenci. No přátelé, to jsem docela překvapený i já. Natož já tady tuto epizodu natáčím už na, asi na počtvrtý nebo na popátý. Protože pokaždý, jak jsem řekl, jsem to byly nějaký technické problémy, takže prostě... No a nakonec ta poslední mě vyšla ze všech nejlíp, takže tím nechci jako ukazovat jako... Tohle se předvádět vyloženě, ale prostě tentokrát to vyšlo, no, takže zase po dlouhý době vidíme ESO. Takže dáme si samozřejmě, já si tady udělám samozřejmě snímky, protože určitě budou lidi, který to bude zajímat. Samozřejmě uložíme si záznam. To, musím říct, že to byla bitva celkem lehká, takže ono se ani není čím chlubit. Takže... Ale s Lavočkou jsem... Já jsem snad ještě ani neměl, takže... asi takto.
Takže toto by byla první bitva, přátelé, ta se vyvedla opravdu hodně dobře. Podíváme se, jsme to sestřelili, dali jsme toho potéze, to bylo úplně tohle. Pak toho korzára, který teda s náma aspoň se pokoušel trošičku s náma do souboje. Pak toho Wildcata. No, Junkers, ten je členama šel na čelo. Pak samozřejmě tu H8Kčko, ten to bylo nebezpečný, a pak samozřejmě ten to Buffalo švédský, to je vlastně Buffalo B239. Takže, co se týká u našeho týmu, tak vlastně prvních, já nevím, prvních, já nevím, minimálně pět hráčů tady má se střelí, je vidět, tady ten má dokonce dva, takže zase tak úplně jiný tým to nebyl. Co se týká v nepřátelském týmu, tak tady vidím, tady mají tihleti dva až po jako tři a tři, to je šest. 2, to je 8, 9, 10, 10 sestřelů vlastně dohromady a se mnou vlastně má 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 2, 13, 13 sestřelů. Jinak zbytek asi zřejmě pochcípali, tady tyhle ty dva vlastně spadly rovnou, takže asi takto. Jinak můžeme si tu bitvu potom rozebrat jak v nějakém special videu, uvidíme, pokud o to bude zájem, ale samozřejmě nechci se tím chvástat, protože ta bitva nebyla těžká. No. Takže dáme na základnu, teda budu doufat, že se mi to, já teda ještě jednou zkusím dát teda ty snímky, protože si nejsem jistý, jestli se mi to vyfotilo, jak jsem chtěl, to je jedno. Takže dáme na základnu, no a druhá bitva samozřejmě taktéž s hlavočkou LA5, BR-ko 3.0, si dáme do jako druhou bitvu. A máme tady operace Ladožské jezero, což bude zimní mapa, takže tam využijeme aspoň tu zimní bílej vzor. Opět necháme trasovací munici, vidíte, zapomněl jsem vám ukázat, je tam fitko, jsou tam čtyři náboje, tříštivé zápalné trasovací. Takže necháme si 15 minut, ten dokonce i dostačuje. Skyrocket, to už jsem taky dlouho neviděl. Žukovský, Buffalo, to je to trojkový zrovna z okolností. Máme tady ještě dvojkový prémiový. Opět si zase nastoupáme. Viděli jste sami, že ta výška je život. Je prostě, když jsme měli tu vejšku ze začátku, takže prostě letadla, které jsou výš samozřejmě, tak potom mají nad váma výhodu, ale my jsme byli nejvýš. Samozřejmě vypadalo to trošku mírně napínavě s tou Junkers 880, která taktéž mohla klidně, když by ten pilot jako se lépe trefoval, tak si myslím, že jsme měli na mále, protože ta Junkers 880 švédská, kdyby měla docela šanci, protože jsme byli u země a neměli jsme kam v podstatě utíct, tak vlastně tam jsme měli maximálně ten útok jenom prostě uhýbat před tím útokem. A Hornis, takže asi jsme to dostali vejš. No, toho horní se asi necháme tady těm hráčům dalším a my naopak budeme stoupat, takže jak už jsem řekl, lavočce nejlíp svědčí vejška, ale jak už jsem poukazoval, lavočka nesmí překročit určitou rychlost, protože pak už stuhne vejškovka a pak už
jako, když to potom přeženete, tak samozřejmě konec. Ale už letouny. Aha. Ty krásu. Tamhle nejvýš je ta 109, tamhle Hayabusa, to bude trošičku problémek. Hayabusa. Pokud šoky taky, docela nebezpečný letoun. Ale zkusíme si nastoupat, jak už jsem řekl, když budeme výš než všichni, tak máme, máme větší výhodu oproti ostatním. Vypadá to, že kromě té 109 a tak to jsou většinou asi zase začátečníci pravděpodobně. No, můžeme zkusit samozřejmě zase nějaký souboj, dokud se sem nepřiblíží nějaký ještě. Hele, vidím, že tadyhle to REčko se vybízí, to Ariete, koukám, se docela vybízí. Aha, se nám to povedlo. Série 3, to byl ten Folklore, ten prémiovej. Ale tady máme REčko, víš, zase čelovka, tyvo, Ariete. Aha. Tak, ten nám dal motor a on se uhasil samozřejmě, tak no, takže ještě, že jsem si nastoupal. Vítězíme. Byla to pitomost, zase opět jsem ukázal. Prostě to, že jsem se zase nechal nachytat na tu čelovku znovu. Ačkoliv mi spousta lidí říká vždycky, že nemám na ty čelovky chodit, že to je prostě naprostá zbytečnost. A já jsem to zase opět udělal. No, máme 1500 metrů, no, mohli bychom tam doletět. Kde pak je? Je tady někde? Aha. Tady není, jo, oni jsou ty letiště jenom jenom dvě takhle, jo. Aha. Ariete je moje, takže to byla vyloženě jako to, on dostal, ale asi doletíme, asi patrně, no. Tady ještě, to je ještě další věc, že když potom máte výšku a stane se vám tady tohleto, a jak už jsem řekl, neberte si tady v tomhletom těma čelovkama země příklad, protože ty čelovky, já prostě na to občas mám furt tendenci na to trpět, protože dřív byly doby, kdy jsem opravdu na ty čelovky chodil v pořád, jo, takže takže mám tendenci pořád prostě ty čelovky dělat tímto způsobem. No, asi doletím, máme teda dva sestřely. No, já si myslím, že než přistaneme, tak bude konec bitvy, no a docela i jako i rychlostně jsme to celkem i dali. No. Tak
že jsme se víceméně sami vyřadili z boje, když se to řeknu takhle. Kdybych býval tomu Ariete uhnul, jako ano, mám co... No. Takže... Ou, to si děláš prdel, takže já jsem... Mně se nakonec připsala smrt. No, to je jedno, to nevadí, ale i přesto. Máme dva sestřely, vyhráli jsme bitvu. Hold dole, já jsem si to říkal. Takže, viděli jste sami, že čelovky se nevyplácají. Takže jak už jsem řekl, tady tímhletím touhletou bitvou se určitě neřiďte. Měli jsme dva sestřely teda i přesto, takže jsme vyhráli. Takže přátelé, pokud se vám tak nějak dnešní díl líbil, tak budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení. No a příště, vážení přátelé, budeme pokračovat dalším vývojovou řadou lavočky pětky a tím samozřejmě není nic jiného než LAV5F. Ta bude samozřejmě v příštím dílu, což bude předpokládám díl číslo 66. Takže všem vám děkuju za podporu, no a těším se na vás příště u dalšího pokračování. A přeju vám všem hodně úspěchů v War Thunderu, ať už létáte letadlem, jezdíte tankem, nebo samozřejmě brázdíte moře loděmi. Mějte se pěkně, nebo popřípadě brázdíte nebe vrtulníky, nebo případně proudovými letouny. Takže ještě jednou mějte se pěkně a příště čau.